O víkendu 11. až 12. června se nejen občané Ostroměře, ale i všichni milovníci kultury sešli na tradičním třetím ročníku ostroměřských slavností. Program byl zahájen ve 12.45 starostou obce Tomášem Gabrielem, který srdečně přivítal nejen návštěvníky, ale i vzácné hosty. Patronem letošních slavností je herečka Pavla Tomicová. Ty důvody bych řekl, jsou tak dva. Vím, že ona je velký patriotem Hradce Králové. To město má hrozně ráda. My jsme jí chtěli trošku ukázat, vlastně, že jsou i jiné obce a městečka, které v okolí Hradecka, a proto jsme ji pozvali. I letošní ročník byl tradičně rozdělen do dvou dní. Program byl sestaven pro diváky všech věkových kategorií. Na co vše se mohli diváci těšit, nám sdělil místostarosta Miroslav Vobořil. Co se týká dramaturgie, tak dramaturgii jsme nechali zachovanou. Ta spočívá vlastně v tom, že jsme ponechali vlastně slavnosti multigeneračně založený. To znamená program od těch nejmenších nebo pro ty nejmenší až po ty nejstarší. Slavnosti jsou rozfázovány do dvou dnů. Vlastně sobota je takovým gro pro tu spíš střední generaci a nedělní program je vystavěný zase v duchu dechovky a pro zítřek jako pro neděli jsme si zvolili vystoupení Ivone Přenosilové a Milana Drobného. Mohli jsme vidět vystoupení dětí z různých organizací obce Ostroměř. Pro nejmenší v sobotu ode 14:00 měla připraven svůj zábavný program populární zpěvačka Heidi Janků. Děti si mohly zaspívat známé písně z pohádek nebo se účastnit rozličných soutěží. Velký úspěch sklidili také majoreti z Hořic Artróza. Taneční skupina Sidonie předvedla ukázky nejen břišních, ale i cikánských, španělských nebo havajských tanců. Mimo jiné návštěvníci mohli vidět vystoupení irských tanců uskupení Čarodějky a velký úspěch sklidil i charismatický italský zpěvák David Mattioli. Druhý den divákům poslechu zahrála dechová hudba Javorka. Vyvrcholením slavností bylo vystoupení legend české populární hudby Ivone Přenosilové a Milana Drobného. Je nějaká písnička, kterou máte vyloženě vy nejradši a kterou po vás nejvíce chtějí diváci? No to jedno není nutně to druhý. Já mám písničku, která vlastně nikdy nebyla hit. Napsal ji Honza Spálený, bratr Petra, a jmenuje se Noční modlitba a je to taková pochmurná píseň, ale já ji mám strašně ráda. No tak já bych jich musel jmenovat několik, ale abych nebyl nevděčný, tak samozřejmě nemůžu říct, že teď je to moje oblíbená. Jako prostě, ale lidi všude chtějí, jako tak, když přijede nějaká hvězda světová, tak vždycky chtějí ten repertoár nebo ty první hity, no tak zrovna tak já musím taky tu píseň pro kočku, Kytky se smály, Běž řekni to těm skalám a další věci, takže to asi, kdyby tyto písničky nebyly, tak bych asi nebyl ani já, tak já jsem k ním stále jaksi s pokorou vracím a i když mám ty nový rád, který momentálně třeba napíšu, tak mám třeba nejradši, no ale pak se tam na to výsluní do popředí dostanou stejně ty, co lidi zpívají se mnou. Zeptali jsme se diváků, co se jim na letošním ročníku líbilo nejvíc a co by doporučili pořadatelům do příštích let. Já jsem tady letos poprvé na těch slavnostech a docela se mi to líbilo, bylo to všechno pěkný. Nejvíc, já jsem trošku starší generace, takže fandím chlapkům z Artrózy a snažil jsem se teda vybudit i ostatních potlesků, protože prostě fandím jim, byl to dobrý nápad a fandím jim, držím jim palce, líbilo se mi to asi tak nejvíc. Já mám na to bohužel nemůžu odpovědět, protože já bych vám odpověděla, že moje tanečnice, protože my tady vystupujeme, přijeli jsme vysloveně až teď na to vystoupení, takže já jsem tady ráno nebyla. Ale jinak jsem slyšela od lidí strašnou chválu, jakože pro děti zábava, jakože to je nabitý programem. I tak mně se tradičně líbila skupina Artróza, to už jsem viděla několikrát, ale i vystoupení dětí ze Sokola nebo i to předchozí vystoupení je úžasný. Já se sem ráda vracím, já jsem se vlastně rodák ze Studence, ale už 25 let bydlím jinde a vždycky se do Ostroměře hrozně ráda vracím a jsem moc ráda, že něco takového jako ostroměřské slavnosti, že prostě jsou. Tak Pavla Tomicová a Heidi Janků a teďka doufám, že to si do něco taky hezký.
A co byste uvítala v příštím roce? Nějaké tipy? Je, no tak já mám ráda Hanou Hegerovou, ale to sem asi nepojede, takže... Třeba jo, co víc. Bohužel. Špinárová by taky mohla přijet, ale taky si myslím, že nepojede. Nějaký zpěváky, ne? No, nějaký zpěváky. Ale hlavně bych spíš asi uvítal možná větší nebo nabídku pro děcka, prostě zapojení děcek do programu. Mně teď nic nenapadá, co lepšího. Myslím, že to mají připravený skvěle. Návštěvníci si mohli nechat vytvořit na svých hlavách divoké účesy, občerstvit se domácími koláčky či bramboráky, nebo jen tak posedět a nechat se pohltit atmosférou. Největší podíl na organizaci je na bedrech hasičů. To se musí nechat, samozřejmě všechny ostatní spolky se nějakým způsobem k tomu přidali, podíleli a pomohli. Samozřejmě nebylo to úplně jednoduché, protože je fakt, že ne všichni zastupitelé jsou pro, aby se ty ostroměřské slavnosti konaly. Myslím si, že naštěstí většina tedy souhlasila, takže nakonec se ta částka v rozpočtu našla. A vzhledem k tomu, že ohlas je vždycky takový pozitivní, tak si myslím, že je to dobře. Celé slavnosti byly skvěle organizované. Navštívilo je téměř 1000 lidí, což samo o sobě vypovídá o úspěšnosti celé akce. Pro naši televizi Petra Hanušová.